Tak já si myslím, že utkání jsme, bylo takové počasí, že těžko šlo nějak hrát, jezdit od první do 50. minuty, ale já si myslím, že jsme to zvládli, že jsme prostě byli přichystaní na těžký zápas, že jsme to odjezdili poctivě, dali jsme první branku. Příbram prostě znervozněla, bylo vidět na ní, že strašně moc chcou, ale prostě nebyli schopni ze sebe vyždímat víc a my jsme si to pohlídali a myslím, že z naší strany velice pěkný a takový klidný zápas bych řekl. Tak skandování proti majiteli, to bych neodnotil. Já si myslím, že co se týče vás diváků, tak opravdu klobouk dolů předávám, protože prakticky celou sezonu jsme byli poslední a trápili jsme se herně, nebylo to ono. Vlastně toto je druhý zápas, co jsme doma vyhráli a vy jste pořád fandili, pořád chodili na zápasy. Jestli se vyjadřujete směrem k majiteli nebo k někomu jinému, to člověk na tom hřišti těžko vnímá, nám spíš pomůže to, když nás podpoříte a myslím, že jsme to zvládli velice dobře dneska. Thank you.